Vy můžete být bez alkoholu a bez nějakých návykových léků a bez heroinu a bez kokainu, ale těžko dneska budete bez internetu. A pokud má někdo závislost na sociálních sítích, tak mu pomáháme naučit se, jak teda fungovat tak, aby ho to nezabilo. Obrazně, ale aby s tím dokázal fungovat a fungovat nějak bez rizik, prospěšně pro sebe, případně pro jiné a to je problém. Docela jako problém. Ta čistá abstinence svým způsobem je mnohem jednodušší u těch látek, než zkoušet nějaké jako varianty trošku a jenom 2krát za týden a tak. Ale tady v tomhle případě, kdy to je vlastně něco, co se odehrává prakticky třeba denně, jak to dělat tak, aby se ten člověk naučil dělat to, že teda to bude opravdu používat jenom prospěšným a bezpečným způsobem a ne, že teda znova začne někam posílat peníze online, jo, a